Tolik tedy tisková konference sněmovního anti-covid týmu a já zopakuju tu zásadní informaci těchto hodin. Ve dvou středočeských nemocnicích vyhlásili stav hromadného postižení osob. Uvedla to hejtmanka Petra Pecková s tím, že v zařízeních platí už od dnešního rána. Konkrétně se to týká nemocnice v Benešově a Mladé Boleslavi. No a přímo v Mladoboleslavské nemocnici je kolegyně Andrea Grubnerová. Andreo, dobré odpoledne. Co to pro zařízení znamená? Hezké odpoledne od nás, tak podle vedení nemocnice to znamená zkrátka to, že nebudou schopni po personální stránce zajistit tu běžnou ošetřovatelskou péči, ale my už si teď podrobnosti právě povíme se zástupcem ředitele pro zdravotní služby Jánem Dudrou. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďme prosím být konkrétní tedy. Vy jste se rozhodli právě vyhlásit toto nařízení. Co vás tomu vedlo, prosím, a co to pro pacienty znamená? Počty pacientů, které přijímáme do nemocnice a které v nemocnici jsou, nám neumožňují dodržet standardy péče, kvalitativní standardy péče v oblasti ošetřovatelství. Ošetřovatelskou péči nejsme schopni garantovat. Nejsme schopni garantovat její kvalitu v důsledku nedostatku sesterského, respektive nelékařského personálu. Jsou například nějaká konkrétní, ať už jsou to oddělení, kde právě je ta krize, dejme tomu, největší teď? Tak je to interní oddělení, ale obecně je nutné říct, že to se v tuhle chvíli týká celé nemocnice, protože my jsme oddělení různě spojovali, reprofilizovali, vytvářeli kapacity tak, aby jsme ten stav oddálili a aby jsme tu péči co nejdál udrželi. Bylo to tedy nějaké, dejme tomu, právě rozhodnutí, protože vy jste to vyhlásili ráno dnes. Ano. Tak bylo to tedy, dejme tomu, momentální rozhodnutí, nebo jste se na to připravovali třeba v posledních pár dnech? Věděli jsme, že k tomu dojde, dělali jsme všechno pro to, aby jsme to oddálili, ale ta situace dnes nastala, kde jsme byli nuceni k tomuto kroku přistoupit. Vy jste zmínil, že právě už několik oddělení například funguje právě pro covidové pacienty, ano. Tak která například jste museli předělávat, která fungují jinak než v běžném režimu? Úplně v první fázi před půl rokem jsme reprofilizovali kožní oddělení, následně rehabilitaci, ortopedické oddělení, oddělení traumatologie. Ty pacienty různě posouváme na jiná oddělení, které mají volné kapacity. A kolik, prosím, ještě pojďme říci, u vás teď aktuálně pacientů s onemocněním COVID-19 leží? Ta situace se rychle mění, ale v tuhle chvíli se bavíme cirka o 80 covidových pacientech a asi o 13-15 pacientech, kteří vyžadují umělou plicní ventilaci a další v menších desítkách pacienti na high flow oxygenové terapii. Já vám moc děkuji za rozhovor, tolik tedy zástupce ředitele pro zdravotní služby. Samozřejmě k celé té situaci se právě, jak už zaznělo, vyjádřila také hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková. Její slova si teď můžete poslechnout. Středočeský kraj je velmi rozsáhlým krajem a ta situace nemusí být úplně všude stejná, takže my jsme ve spojení se všemi nemocnicemi a pravděpodobně se očekává, že buď ještě dnes, anebo během zítřka některé další nemocnice vyhlásí také stav hromadného postižení osob. Nicméně pakliže by stav ve všech středočeských nemocnicích byl na téhle úrovni, tak bychom to asi udělali zítra i plošně pro celý kraj. Budeme se o tom bavit na krizovém štábu Českého kraje, který je svolán na zítřek. Přesně tak, s ředitelem nemocnic bude i nadále vedení kraje jednat a já ještě na závěr zmíním, že v celém Středočeském kraji se teď aktuálně v nemocnicích léčí s onemocněním COVID-19 768 pacientů, z toho 156 z nich je ve vážném stavu.